formou možno. Zatím ne. Zatím ne, no já to vím. Já jsem měla to štěstí, že jsem před pár lety byla v Jižní Americe, v Argentině, bohužel jsem neměla možnost navštívit Venezuelu, dokud se tam ještě někdy dostanu a podívám. A vím, že v té americké kuchyni to maso je hodně takové typické. Já jsem tam vyzkoušela to asado, to argentinské asado, což bylo vynikající, to úplně jiná kvalita masa než u nás, no, ona se to nedá připravit. A ráda bych teda se do té Jižní Ameriky ještě někde podívala, dostala. U nás se taky jí hodně masa. Hodně masa, taky jako vždycky hodně toho vězího. Toho vězího. Já Argentině taky, že vlastně dneska bylo servírované vepřové. Protože tam jo, taky... je to lepší pro nás, je to lepší, nebo skutečně kvalitní hvězdy. Těžko tady dostat. Nebo ty řeziny nejsou tak, jak mají. To maso není takové, ta kvalita. No, ale ne, je ta známo, kvalita, že... Ta kvalita by byla, ale ty řezy, jo, ty řeznici nedělají... Neumí řezat to maso pod svalově. Neumí to řezat tak, jak naši. Ale jako říkám, je známo, že za první republiky jsem bylo dováženo na guláše maso z Argentiny. A z Venezuely? Z Venezuely to nevím, ale... Bo to zase já vím, to zase já vím, že jsem se dováželo za první republiky a pak za čas protektorátu. Z Venezuely se dováželo maso, nejdřív byl to ten diktátor venezuelský Juan Vicente Gómez, který vládl od roku 1903 do 1935, on vyvážel první Reich. Vyvažel maso z Venezuely, sušený, slaný, slaný maso, a pak se vyvaželo taky maso od nás, no víc, tam nebyla válka, jo, takže bylo to blíž, hodně blíž než Argentina, jo, v podstatě je to o polovinu méně, jo, ta délka z Venezuely jako z Argentiny. Vy tam máte, vlastně v Venezuele máte bohatství nerostný, hlavně tu naftu. Je jo. To tak? Je to, no i naftu. I naftu. Mimo jiné. No, tak tohle to je známý. Skutečně u nás je i železná ruda. No. Povrchově se těží, nejsou doly absolutně. Jako lomy. Lomy. Jsou to jako lomy, ano, je to strašně vysoký obsah je to srovnatelný třeba s tím magnetitem ze Švédska? Ne, nejspíš i jako v Austrálii. Austrálii nebo s tím ruským? S tím australským, co jsou taky povrchové doly, jo? Ano. Jako na železo. A obsah je téměř 70% toho oxidu železitého. Těžilo dřív daleko s nižším výtěžností, že jo? Ano, ano. Hrudný a... No pak taky máme zlato, bauxit, diamanty, 2800 km pobřeží a tak dále. No, máme od písečných dun až po věčné ledy na těch vyšších kopcích. Je vidět, že jste šťastná země, také máte mist, časté, univerz. To máme rekord, my jsme držitele světového rekordu, co se týče těch misek. Skoro jako Češi jste. No tady je jedna, že ta kuchařová je jediná zatím. No i to je něco. Je to něco, že poprvé se to stalo, že tak malýho státu, že jo, tak malým počtem obyvatel, 10 milionů, to je dost zajímavý. Je to zajímavé. To nás zbližuje. No. Určitě, jsme kolegové, no. A škoda, že tedy neplánuju nějaký venezuelští podnikatelé otevřít tady restaurace, že určitě by měla úspěch. Ono víte, naše vztahy venezuelsko-české jsou, jak bych to řekl, nikoho, ale za posledních 19 let jsou nějak ochladlí. Oslabený. I když máme reprezentaci, diplomatickou reprezentaci, ale nějaká ta bilance
mezi našimi ekonomikami nějak oslabila. To se to soustředí hlavně všechno na tu Severní Ameriku. Kompletné i tý Evropské unie. Je nějak oslabená, ale já jsem přesvědčen, že to napravíme. Já si myslím, že to napravíme. V podstatě Ježíška, jo, přišel do Venezuely odtud, z České republiky. Ano, ano. Jo, to bylo před, já nevím, 150 let, no, nebo kolik to bylo. Jo, to znamená, že máme skutečně hodně společného, i český badatelé jsou ve Venezuele již přes 200 let. Známí badatelé, jo, to... I teďka ti Lobodoví jsou tady manželé Dungloví třeba, jo, anebo tento mladý muž, musím si někoho zavolat na pomoc. No, como se llama, disculpa, compa, Marek Audi, jo, je tady ten Marek Audi, což je jako fotograf a tak, a zajímají se o naši nejen kulturu, ale i přírodu a vůbec o těch vztazích mezi našimi krajinami. Jsou tady lidi, které skutečně mají zájem. Jo, zájem o Venezuelu a nejen u té odborní veřejnosti, ale i běžně. Jo, jsou tady přátelé celého Česka, no, jsou z Moravskoslezského kraje, z jižních Čech, jo, z Ústeckého kraje. No tady je zastupení. Říkám, že o ty Venezuele moc nevíme, že jo, to, že jsou takovýhle, není. To jo. Že jste takový veselý lidé, který mají rádi život, to jsou Češi taky. No podívejte se, podle světových, nevím, jaká to organizace se tomu věnuje a kategorizuje lidi podle toho, jak jsou šťastní. Jo, a my jsme na třetím místě celosvětově. Jo, Venezuelané. Takže nevím proč, no, ale je to tak. Umíte vychutnávat život, doslova. By se dalo říct, no. No, musíme. No, jinak to... Tady, já si tady... myslím, že to je kvůli tomu sluníčku. No. No, my ho máme furt, no, stále to svítí celý rok, no a teplo je, ano. A hned je jiná nálada, když přijde. Tady máme střídání těch nálad. Když přijde jar, tak je to jiné, ano, je to veselší, no. To je tady taky, že jo. Všechno je zelený, příroda, jo, se probouzí příroda a je to nadera. No a my to máme věčně, věčná jar. Jste blízko rovníku, že jo, tak tam máte, ano, 12 hodin pomalu to, že jo, na rovníku, ano, je 12 hodin. Ten rozdíl je skutečně minimální do půl hodiny, jo, ano. Plus minus půl hodiny. Ano. Je to blízko toho rovníku. Určitě. 7 stupňů. Taky tam jsou i 7 stupňů severně od rovníka je nejjižnější bod našeho území. Je to právě v tom vínu venezuelským cítit. Možná, kdybyste nám trošku toho sluníčka poslali. Takže byste byli taky veselý. My nasnažíme se teďka, když máme nový satelit venezuelský, tak možno se to bude dát nějak přeměstnit. No. Aspoň ta síla. Aspoň, že tady budeme mít poslouchat venezuelskou televizi. Jo, no ono... Ze satelitu. Nedosahují. No, to pokrytí asi nebude. Ale na internetu je. Na internetu máme jako státní vysílání. Ano. Státní volné vysílání, jo. Veřejnoprávní, jak se tady říká. Ne jako některé ty stanice, co no, mají kromě internetové, ale musíme platit, jo. Ano, to je zadarmo, ano. Veřejnoprávní by se dalo říct, jako tady. Ano, to je veřejnoprávní. Takže kdo se chce dozvědět víc o Venezuele, můžete doporučit internet a stanici Arco Iris. Nechystáte nějaký propagační ty
akce, nebo to? Připravujeme putovní výstavu, která se bude, nevím v jakých intervalech, posunovat po celé České republice. Ano, ano.